Skolidoval. Jsem ho dodělal, no a na 11 jsou další 8 kontaktů. Ze zhora padej nějaký další. To jsou taky Jungersy. To je zvláštní. Jo, těch tady já tak vůbec nevím. Viceroy 2, dar co můžeš. To the southeast, high, range, half mile, out. Máš už 110, to bylo už 110. Tady je strašně moc, no je, a tady jeden točí za mě. Nastavovali. Ty vole, a druhé je fuj. Tam nastavovali něco jiného. Toho boxu. Jo, ten escort tady, Eritus. Od 40. Já jsem poškozený nad letištěm. Rozumím. Viceroy 2, engaging fighter to the northwest, high, range about 1 mile, out. To už byla 88. Jsem si říkal, že tady byly ty 88 a i 110.
Kolína. Ty vole. Oh.